Vy jste určitě poznali, i když má ty kadla a oči na konci, že náš martinský výčepní je Martin Dejdar. Ahoj. Večer, ahoj. Tak jak by se ti líbilo na Marsu? Já bych hned. Hned? Já bych se nechal vystřelit hned, úplně v pohodě. Proč? No kdyby to tam vypadalo takhle. Jo, takhle, knajpa, fotbálek. Knajpa, fotbálek. Ale... Žblabuňky. Žblabuňky. Časté návštěvy ze země. Proč ne? Seš milovník žánru sci-fi? Já nevím, jestli milovník, ale dřív jsem to četl hodně. Jsem objevil někdy na gymnáziu Stanislava Lema. Tak ty jeho knížky a povídky jsem měl hrozně moc rád. Já mám spíš rád takový ty parodické věci, jo. Muži v černém a takovýhle tyhle ty, kdy si to trošku si z toho dělají legraci, tak to se mi teda hrozně líbí. Ku podivu, moje pětiletý dítě miluje Muži v černém, jo. Aha. Normálně by se měl dívat na Krtečka, ale prostě Nestvůry z Rudy a tohle to je prostě... U toho budeš vlát strachy a naopak. Ano, přesně tak. Ano. Já jsem zažil něco podobného, když dávali Jurský park v kině kdy. Prostě já jsem seděl zařezaný bledej a malí děti... No, přesně. To je úplně, oni jsou úplně jinde prostě. No naprosto, to je člověk tak jako dělá jako hrdinu a oni z toho mají srandu a já... No, my si pustíme ukázku z prvního filmu, kde uvidíš Luďka Sobotu. A je to z filmu Jáchyme hodě rostroje. Uvidíš tam jeden vynález, který mu vlastně změnil celý život. Soudě podle jeho kufru, tento mladý muž se patrně chystá na cestu. Kam jedete? Do Prahy. Do hlavního města bude potřebovat silné nervy. Co tam budete dělat? Ucházet o zaměstnání. Bude se ucházet o zaměstnání. Potřebuje dobrou kondici fyzickou i duševní. Kde budete bydlet? U tetičky. Bude bydlet u tetičky. Je to sice příbuzná, ale je to odloučení od přátel a rodiny. Tento mladý muž bude potřebovat pro nejbližší dny, co bude potřebovat? Citovou odolnost. Bude jí mít? To všechno mu poví spolehlivě jeho kondiciogram. Za pouhých 15 korun, no tak, dostane spolehlivého průvodce životem, ve kterém je všechno jako na dlani. Tohle miluju, tenhle ten film, teda já ho viděl, to se snad ani nedá spočítat kolikrát, ale to je opravdu, to je lahůdka. Tam je geniální heslo, třeba se vás plachej. Seš takový člověk, který věří na kondiciogramy a na horoskopy? No moc ne, já se přiznám, že ne. Já to tak jako moc ani nečtu a nevím, jestli bych se nějaký i nechal udělat, protože já z toho tak nějak mám trošičku strach. Jo. Známej takhle právě kápnul na jednu Ferdu v hospodě, který říká, já poznám podle tvýho ucha, když ho takhle zmačknu, jak dlouho tady budeš. Říká, co když ty lidi to mají za pár? Když to mají za 2 roky dokonce, tak jim to neříkám. Říká, jak dlouho to vidíš u mě? Říkám, když to mají za 2 roky dokonce, tak jim to neříkám. A teď jdi z hospody, že jo? Tam si otevřel účet a už nevycházel. Pustíme si další ukázku. Tam bude taky trošku sci-fi, zhmotněný sny. Je to z filmu Kdo chce zabít Jesse. Zdá se mu pivo. Samé pivo. Půl kubíku, prosím. Prosím, pane profesore. Mléko. To snad stačí, že? No, no.
To by nebylo špatný, kdyby se takhle zhmotňovaly sny. Pamatuješ si nějaký zajímavý sen, který jsi měl a který bys třeba i chtěl, aby se splnil? No takových je moc. Jo? No je, erotický třeba. Jo, ráno vstáváte oba. No. Ale jako těch by bylo to, víš, těch by bylo moc takových snů. A tohle je zrovna přesně ten typ filmu, který mám hrozně rád, na který se rád dívám. Ale já asi vždycky tak jako říkám, kéž by to prostě byla pravda, no, kéž by se to takhle stalo. Bylo by to moc jednoduchý na tom světě, no asi. Mně se jednou zdál sen, že jsem šel do garáže, byl hrozně barevný. Šel jsem do garáže pro auto a najednou jako je rachot, tak jsem se koukl, tam byl vidět Petřín v dálce. A zpoza toho Petřína vyletěla raketa, která se začala v půlce lámat, tady se zlomila, tak šílená rána. Takhle se plošně jako rozsvítilo a ta tlakovka mě procedila skrz plot. To bylo poslední, co si pamatuje. Takový hezký sen do zábavného pořadu. Jo, to je... Ale já mám taky občas takovýhle jako váleční sny třeba. Jo? No. Jako taky prostě někde střílím někde... a tohle a končí to, jak se řítí na mě nějaká prostě bomba. Nebo se probudíš a... No, přesně, no. Nebo jak tě honí, nemůžeš zdrhat. No to taky, nebo nahej. Třeba ve městě, že tady se všichni oblečený a ty nahej. Uprostřed města tohle nemáš kam se schovat nic. A nejhorší jsou herecký sny. To je, že jdeš na jeviště a nevíš, co máš říkat. Ano, brďo, to je teda taky maso. Se mi zdálo. To ano. Je strašný, že jako teď tam vystoupí a vůbec, co hraješ, kdo, koho hraješ, co ano. Máš říkat, nic. Tam všichni na tebe koukají, ty kolegové, bláboli. To jsou strašný sny teda. Tu a tam někdy napodobují nějaký hlasy, tak se mi zdálo, že jsem vylez a že jsem chtěl udělat nějaký hlas a vůbec to za mě nešlo a ty lidi, to je fakt dobrý, vole. Kůž jdi do prdele. Už se ti někdy stalo ráno, že když ses probudil z nějakého hezkého snu, tak ses opařil čajem? No to se mi ještě nestalo. Tak v tom případě si pustíme ukázku z filmu Zítra vstanu a opařím se čajem. Jsi dojet, Karle? To bylo na rozloučenou ještě. Já ti moc děkuji, že jsi přišel, že jsi si zahrál UFOna. Teď už je to nadějný, dělají letadla, které by měly lítat do vesmíru a mělo by to být za pár babek. Takže no to... se potkáme třeba na Marsu, ještě se toho dožijeme. Je na co se těšit. Díky za pozvání, měj se. Ahoj. Díky moc, měj se hezky. Martin Dejdar.